hlasu, který promluví za Národní radu osob se zdravotním postižením. Jeho mohutný hlas bude určitě schopen vyvážit to, že není úplně z pódia vidět. Takže vám dávám slovo, vítejte. Dobrý den. Dobrý den, já myslím, že mě snad bude alespoň slyšet, když jsem vidět. Vážení přátelé, dovolte mi, abych svoje vystoupení uvedl parafrází na jeden slavný projev významného bojovníka za lidská práva. Mám sen, že tento národ jednou dne vstane a udělá konečně pořádek ve své zemi a že naplníme základní krédo demokratické společnosti, že všichni lidé jsou stvořeni jako sobě rovní. Mám sen, že naše děti nebudou muset přihlížet tomu, jak národní bohatství je rozkrádáno, jak propojení politiky a finančních skupin vysává nejen naši společnost, ale je dnes problémem celé euroatlantické civilizace. Mám sen, že naše děti budou mít šanci uspět v životě, i když nebudou patřit k nějakému finančně politickému klanu, jen si postupně dělí naší zemi. Mám sen, že zdravotní postižení nebude příčinou toho, že takový člověk nemůže sehnat zaměstnání, žije v hmotné bídě a neustále se bojí, jakou další hrůzu na něj vymyslí politici této země. V letošním roce politická většina v poslanecké sněmovně schválila řadu zákonů, které významně snižují životní standard nejen lidí se zdravotním postižením, ale i ostatních rodin. Dovolte mi malý příklad dopadu nových zákonů. Je tříčlenná rodina s malým dítětem a živitel rodiny, který má příjem 15 000 korun, mimochodem to je mimo Prahu standardní příjem, najednou onemocní a musí na několik měsíců do nemocnice. Co se stane? Tento člověk dostane 60% nemocenských dávek, což je 9 000 korun, a každý měsíc musí zaplatit 3 000 korun nemocnici. To znamená, že rodině z 15 000 zbyde pouze 6 měsíců. Měsíc, dva, to taková rodina vydrží. Potom se dostává do neřešitelné ekonomické krize. Proto také nikde v Evropě se neplatí poplatky v nemocnici déle než jeden měsíc. Je nepřípustné, aby nemoc byla důvodem ožebračování rodin. Chudá rodina znamená chudý stát. Politici říkají, vždyť si rodiny mohou požádat o dávky hmotné nouzy. Co to je za hloupost, aby rodina žebrala u státu o peníze k zaplacení zdravotní péče? To stát může peníze poslat rovnou do nemocnic a nemusí je přepírat přes občany. Ten
Ten důvod je však možná jiný. Občan, který žebrá na úřadě je povolný, nemá sebevědomí a dá se s ním dobře manipulovat. To je možná hlavní důvod, proč jsou schvalovány takové reformy, které z hrdých a svéprávných lidí dělají žebrající chudáky. Ve všech médiích slyšíme pouze o problémech Řecka. My však nejsme v takové situaci. Jsme bohatá země, pouze ji ničí různé ekonomické zájmové skupiny, podvodníci a korupčníci. Vláda místo toho, aby se soustředila na problémy korupce, tak se snaží ušetřit na střední a nižší třídě. Letos šetřící kosa dopadla především na lidi se zdravotním postižením. Příští rok to možná bude jiná skupina lidí. Nesmíme se tomu podat, musíme se bránit. Jenom člověk, který se brání a bojuje za svoje zájmy a práva, si zachovává důstojnost a hrdost. Proto jsme tady, abychom dali najevo, že nám není jedno, co se děje v naší zemi. A tak mám pořád sen, že naše země se stane zemí hrdých a svobodných lidí, kteří znají svoje práva a umí si je obhájit. Samo se to však nestane. Musíme se všichni o to zasadit a proto jsme tady, pusťme se do toho. Děkuji vám.